Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme opět mapu Brno-Líšeň, zajdeme si trolejbusovou linku 27 z Pálavského náměstí na Starou osadu a pak zase zpátky na Pálavské náměstí. A to bychom tady samozřejmě museli mít na takovou linku i nějaký trolejbus. No, tak ho tady máme. Máme tady dneska takovou novinku, je to Solaris Trolino 12 a je to novinka, co se týče packu Solarisů od IVA. A IVO právě vydal novou aktualizaci a v ní je tady tento 12-metrový Solaris Trolino 12. Je to trolejbus a samozřejmě to by nebyl IVO, aby to nedotáhl nějak úplně do nějakého suprovýho konce, tak tenhle model má i funkční trolejbusový skript a tady na téhle mapě to krásně funguje, všechno si to ukážeme. Prostě to krásně funguje, že ty faje nebo ty sběrače držijou fakt na těch drátech, můžete i přepínat výhybky. Funguje to teda trošku tak jako zvláštně, tak jako prapodivně, je na tom určitě ještě hodně práce, ale máme tady nějakou prostě první verzi funkční, která šla na světlo světa. Tak samozřejmě ještě takhle na začátek videa bych chtěl moc poděkovat našim členům, máme už tady dva dispečery a máme tady, myslím si, že v tuhle chvíli by tam mělo být 6 cestujících, takže moc děkuju a užijte si video. Jinak samozřejmě to bych nebyl já, abych na tohle nevytvořil nějaký repaint, takže máme tady fiktivní brněnský repaint. Hodně jsem se samozřejmě inspiroval u Solarise 4. generace, který v Brně jezdí. Jak můžete vidět, tak tady ten bok nad těma dveřma, tak je takový bílo-černej. To právě je taková odlišnost, protože jak možná víte, tak jezdí Škoda 27TR, v Brně, což je vlastně kloubovej trolejbus postavený na bázi 4. generace Solarisu 18 a Solarisu Urbino 18 a pak tady máme normálně naftový Solaris Urbino 18 a to je vlastně úplně ta stejná kastle, ale oni se právě liší tady v tom boku, že právě ten trolejbus to má takhle dvoubarevný a ten autobus, na něj jsem teda už taky mimochodem tvořil repaint, tak to má celý černý ten bok. Jo? Jedná se jenom o ten pruh, jak je tam ten panel nad těma dveřma. Jinak tohle je teda předfaceliftový model, ještě jsem tam u toho IVA v tom peku nenašel faceliftový, jinak já bych teda vytvořil ten faceliftový, protože se mně líbí o dost víc, ale to nevadí, můžeme být rádi za to, co máme. SPZ-ku tady samozřejmě máme jenom takhle krásně znak Brno, protože samozřejmě trolejbus jakožto drážní vozidlo nemusí mít, nebo nemá vlastně možnost SPZ-ky. Tady nám trošku teda akorát chybí takový ty lanka, který právě drží dole ty sběrače, ale to prostě tam chybí, to tam není, není to jako žádná chybka, je to prostě vlastnost teďka toho vydaného modelu. Takže takhle to vypadá z exteriéru, použil jsem teda reálný číslo evidenční ze Škody 26TR, což v Brně normálně jezdí, je to vlastně na bázi Solarisu Urbina, ale 3. generace, ale je to ten 12 metr, takže jsem použil právě evidenční čísla tady z toho vozu, aby to aspoň nějak tak sedělo. Jinak tady to logo Solaris není černý, ono má akorát moc kvalitní textury, takže prostě se takhle při oddálení začerná, protože ta textura se akorát dobře moc jako nenačítá. Tak, to by takhle byl teda pohled zvenku, když se ještě podíváme na vnitřek, tak takhle vypadá samozřejmě interiér, máme tady ty sedačky plastové značky Kiel, myslím, že se to jmenuje, myslím, že jo, je to Kiel, takže takhle to vypadá, nic speciálního, tady máme akorát v Česku možná trošku takový nezvyk, normálně tady ty prostřední dveře bývají trošku víc vzadu, ale tady u toho trolína je to prostě pouze možnost tady to dát takhle doprostřed nebo blíž právě k těm předním dveřím, takže ale to mě asi vůbec nevadí, prostě takhle to je. Když se přesuneme do kabiny, tak máme tady kabinu Moki 2, teď vidím, že se mě nenačítají textury na těch tlačítkách, to je paráda, to já budu muset ještě vyřešit, doufám, že s tím takhle nepojedem, fakt doufám, že ne. Jo, teď jsem s toho omylem přepl, ale to ještě uvidíme, takže to ještě vyřeším. Takže je to kabina Moki 2, je to taky novější kabina a krásně se hodí tady do toho trolejbusu.
Jinak tady, jo, to má být černý, takže asi dobrý. Jinak tady nic nového není. Tak, můžeme si takhle zavřít tu kabinu, můžeme si aj zavřít ty přední dveře. A já teda jenom půjdu vyřešit ty textury a jakmile vyřeším, tak můžeme jít na samotnou jízdu. Tak jo, takže textury mám načtený, doufám, že to pojede. Musel jsem akorát autobus prostě si vymazat normálně z mapy a musel jsem ho znova spawnout. Já doufám, že to fakt bude fungovat, že to v průběhu jízdy nesčerná. Za to už bohužel nemůžu, to bohužel takhle v OMSI funguje. Tak ještě jedna technická informace, kterou chci zmínit, tak je potřeba změnit na starší verzi OMSI. A myslím, že to je 2.2.032. Jo, nesmíte mít tam tu 2.3. Nevím, proč to tak je, prostě tady ten trolejbusový skript funguje jenom tady na téhle verzi. Aspoň takhle to teda psal samotný Ivo právě do toho novinkového příspěvku na Discordu. Jo, patch nebo tu aktualizaci změníte úplně jednoduše, půjdete do složky s nainstalovaným OMSI a tam máte patch changer. Normálně tu aplikaci nebo ten program spustíte a zvolíte si akorát daný patch nebo daný update, který chcete spustit společně s OMSI. Tak, podíváme se jenom v rychlosti na jízdní řád. Tak jak můžete vidět, vyjíždíme 12.30, což máme za nějakých 12 minutek, to je úplná parádička. Tak, start trolejbusu teda probíhá tak, že si tady nejprve zmáčknete tlačítko baterie 600 V. Tak, aktivujete si právě tu baterii. Já jsem bohužel nepřišel na to, jak si to nabindovat. Určitě tam nějaká funkce nebo nějaký tlačítko, který si můžete nabindovat na klávesnici nebo nějakou klávesu bude, ale já jsem to ani teda upřímně moc nehledal. Ale nenašel jsem to každopádně, takže to neřeším. Takže si takhle krásně zmáčknout a pak už můžete normálně přes klávesu E si takhle jakoby nastartovat ten autobus. Takhle chvilku počkáte, nebo teda ten trolejbus. Takhle chvilku počkáte a pak klasicky podržíte. Tak, takhle se vám krásně ten trolejbus jakoby aktivuje. Další, co je potřeba udělat, tak je potřeba si tady přepnout vedle toho přepínače na ty baterky 600 V, tak si přepnete takhle jízdu na baterii. Když je to dole to tlačítko, tak máte jízdu na baterky a když je to nahoře, tak to bere elektřinu z drátů. My si teďka zapneme baterky, protože tady je akorát jedna zrada, ale týká se to především, tohle už je trošku chyba té mapky. Jak můžete vidět, tak ty dráty jsou docela daleko od nás. Jo, to bohužel tady teďka je automaticky ty sběrače nenahodíme. Musíme najet trošičku víc pod ty dráty, aby se ty samotný sběrače chytly. Tak, my ještě teda počkáme, až se nám dofouká vzduch. Teď by se nám, jo, super, teď se nám autobus aj zvedne, to je paráda. Mezitím si tady jenom odklikáme tu linku. Tak, jak můžeme vidět, už tam určitě máme Pálavské náměstí, stará osada. Doufám, že všechno bude fungovat tak, jak má. Tak, já počkám asi teda, teď přetočím čas, počkáme na čas odjezdu a pak si teda ukážeme nahození těch samotných fají neboli tykadel neboli sběračů. Tak jo, takže my máme za nějaký 2 minutky odjezd, já si teda zařadím samozřejmě Dčko. Ještě vám nebudu úplně zapínat kameru, jen vám teďka ukážu teda, jo, trolejbus normálně jede. Trošku jsem mohl tady asi jakoby zmáčknout blinker, nevadí. Tak, ale teď zapneme teda výstražáky. Tak. A když se teďka přesuneme, teďka si vypnu ty baterky, jo, teďka mám vyplou jízdu na baterkách a tady prostřední tlačítko, tak vidíte, tam je takový symbol drátů, jo, teďka ty sběrače máme dole. A teď já, když teda zmačknu tady to tlačítko, tak se nám teďka automaticky nahazují krásně ty sběrače.
A teď už ten autobus, říkám autobus, teď už ten trolejbus by měl krásně jet a funguje to, jedeme na dráty. Tak, tady přichází první zrada. Tady je tlačítko na přehazování výhýbek. Bohužel, my nejsme schopni poznat, kam ta výhybka teďka jakoby je přehozená. Teď se to třeba přehodilo dobře. Jo, takže je to super. Ale ještě mě to tady blblo v jednom... Ještě mě to tady blbnulo v jednom místě. Tady teďka, jak se to zbíhá, jo, vidíte? Tak se to bohužel takhle... Takhle jakoby zkazí. No. Takže vám takhle ty tykadla samozřejmě spadnou. Takže jediný, co musíte potom udělat, tak je tady přijít do kabiny a zase tady tím tlačítkem to takhle nahodit a ono se to už krásně chytne. A teď už jedeme na dráty. Tak, OK. Tak, já už tady teda můžu stavit na zastávce. Tak, máme už odjezd. 27, směr. Stará osada. Tak, paráda. Ještě takhle aktivu poptávku. Nikdo s náma nejede, zajímavý. Doufám, že mám všechno nastavený tak, jak by mělo být. Tak, OK, tak můžeme teda vyjíždět, no. Máme teda 12.30, doufám. Jo, máme 12.30, takže čas odjezdu. Zastávka. Jo, to jsem nechtěl. Příští zastávka. Bzenecká. Zastávka je na znamení. Tak, zastávku Bzenecká máme hned tady za rohem. A taky mě ještě nějak, jako z nějakého důvodu. A jak vidím, tak to nefunguje ani teďka. Nevím proč. Tak mě nefunguje přehazování automaticky jako těch zastávek, jo, to posouvání. Zastávka Bzenecká. Ani tady prostě, jo. A přitom na Bzenecké máme výjíždět už ve 31, což je teď. Já si teda tu Bzeneckou takhle přehodím, jako jsme na Bzenecké. Doufám, že se to teďka bude třeba přehazovat, uvidíme. Nějak mě to prostě tady na téhle lince jako by blbne. Příští zastávka Prušánecká. Zastávka je na znamení. Tak, nic nám nejede. Tady žádný výhybky nemáme, takže to je v pohodě. Tak a na tu Prušáneckou se to zase nepřehodilo. Fakt jako vůbec, jo, už se to přehodilo, tak paráda. Tak, tady mě to v tomhle místě taky vypadlo, takže uvidíme, jak to tady bude držet. Já tady pojedu trošku víc obloukem, protože samozřejmě, jo, super, drží to krásně, jo, jak vidíte, krásně to funguje ten skript. Jediný prostě problém, tak jsou ty výhybky. Tak jo, tak můžeme teda valit. Můžeme trošku zrychlit. Jinak maximální rychlost toho trolejbusu si určujete vy. Určujete si to v rámci setvaru, který si nastavujete při tvorbě toho repaintu. Jediná omezená rychlost na 40 km/h je, když jedete na ty baterky, což teda je, mně přijde docela málo. Ale prostě to tak je. Třeba se to tam dá taky nastavit, jenom jsem to nějak jako nepochytil. Tak, zastávka Prušánecká, tady už někdo nastupuje, takže asi to funguje. Zastávka Prušánecká. Tak, a proč nám to takhle, nevím, proč nám to takhle pískalo. Tak ještě máme čtvrt minutky do odjezdu. Ale já si myslím, že už můžeme pomalu zavírat. Venku je docela zima, je tam nějakých 10 stupňů, tak ať úplně tady není ten autobus celý vymrzlej. Tak, můžeme pokračovat. Příští zastávka Vlčnovská. Zastávka leží v tarifní zóně 101. Zastávka je na znamení. Takže je to prostě takový hustý, že už tady máme zase takovou novinku, jo. V podobě prostě trolejbusu do OMSI, to jsme strašně dlouho chtěli. A teď to vypadá, že se to vydalo správným směrem.
Zastávka Blčnovská. Vydalo se to správným směrem a já jenom doufám, že ten skript prostě bude čím dál víc zlepšovat, protože, jak říkám, třeba ty vyhýbky, jo, fakt člověk nepozná, ono se to reálně přehazuje. Já jsem to zkoušel, nevím, jak to přesně funguje, ale ono se to nějak prostě přehazuje. Já tam fakt zmačknu to tlačítko právě na ty vyhýbky a ono to funguje. Jednou jsem jel doprava s těma fajama, jo, já jsem vám nezapl kameru. Jednou jsem jel doprava s těma fajama a po druhé, když jsem to zmačkl to tlačítko, tak jsem jel doleva. Takže ono to nějakým způsobem funguje, ale ještě jsem nepřišel na to, jak přesně. Příští zastávka Údolíček. Zastávka leží v tarifní zóně. Aha, ty jsi taky dobrý, zastávka díky. Je na znamení. Jinak samozřejmě tady tenhle repaint máte na stažení, najdete ho dole, odkaz na něj najdete dole v popisku videa. Myslím si, že je docela povedený, ale totiž já, ono je pravda, že na tady tyhle autobusy od IVA se strašně moc dobře dělají repainty. Fakt jako, to je úplně pohodička to na něj dělat. A doufám, že vyjde i 18-metrový trolíno, protože potom bychom mohli, nebo potom bych vytvořil repaint samozřejmě na Škodu zastávka 27TR. Údolíček. Zastávka leží v tarifní zóně 100. Tak, už můžu zavírat i zadní dveře, parádička. Příští zastávka Svatoplukova. Zastávka je na znamení. Tak, tady můžeme zůstat v tom pravém pruhu, i když odbočím doleva, ale špatně tady fungují ty semafory, takže se radši rozhlídnu předtím, než prostě tady bude nějaká zrada. Tady uvidíme, jestli to zafunguje, nebo jestli budu muset nahazovat znova. Tak, vypadá to, že úplně v pohodě. Občas jsem měl strach, že ty zastávky jsou některý moc daleko od těch drátů, ale můžu potvrdit, že to funguje dobře. Zastávka Svatoplukova. Ani jednou mě to nevypadlo z toho důvodu, že bych byl až moc daleko v zastávce od těch drátů, takže to je dobrá zpráva. Příští zastávka Stará osada. A já když jsem viděl právě to video, na mě jako na Discordu bliklo, že ten Ivo vydal nějaký nový update, ale tak on pravidelně vydává updaty, takže to mě ani zas tak nepřekvapilo. No tak jsem se pak podíval ale na YouTube a vyběhlo na mě jedno video od jednoho polského tvůrce, který natáčí OMSI, taky OMSI jako já, akorát on natáčí hlavně ty polské modifikace. No tak jsem se na to podíval a říkám, tyjo, funkční trolejbus, cože? No tak jsem pak zjistil, že to je výtvor od Iva, mýho oblíbenýho. Zastávka Stará osada. Takže to jsem hned šel potom zčeknout a viděl jsem, že prostě Ivo vydal fakt tady novej trolejbus, což říkám, tyjo, tak to je úplná parádička. Tak, na Staré osadě máme ještě minutu čas, takže si asi trošku ten trolejbus ještě prohlídneme takhle zvenku. Jo, jak můžete vidět, tak už se trošku přestali načítat textury a i tady sedaček. Bohužel je to náročný model, jo. Nebudu jako nalhávat, ten model toho trolejbusu je fakt náročný. Já jsem si třeba musel manuálně zmenšit rozlišení textur, hlavně toho trolejbusu jako zvenku. Používám i nižší, nebo textury s nižším rozlišením právě na ten můj repaint. Máte teda v tom odkaze, co si stáhnete, ten balíček, tak tam máte textury jak s vysokým, tak i s nízkým rozlišením. Máte prostě dvě verze. Jo, já teďka na video používám ty s nízkým rozlišením, protože ještě jak natáčím i, tak je to prostě takový, moc dobře to nefunguje. Jo, potom ty textury začnou černat, třeba i vidím, že tady okolo těch světel to začne černat, no je to prostě takový, a i tady vlastně vepředu, že jo. No, budu si muset ještě s tím pohrát,
s texturama toho autobusu budu muset najít ty textury všechny, co ještě mají nějaký vysoký rozlišení, abych je zmenšil. Uděláte to úplně jednoduše, když najdete nějakou takovou texturu v té složce textury přímo u toho autobusu. Příští zastávka Údolíček. Zastávka leží v tarifní zóně 100. Zastávka je na znamení. Tak uděláte úplně jednoduchou věc. Otevřete si PaintNet, to je program na úpravu fotek a nebo obrázků. Otevřete si ten zmiňovaný PaintNet, tam si vložíte tu texturu a akorát zmenšíte její rozlišení z 4096 na 2048, prostě na polovinu. Jo, většinou tady ty 4Kčkový textury dělají právě ten bordel. Tak, teď se podíváme, kam nám půjde ta vyhýbka. Já teda zkusím zmáčknout to tlačítko párkrát. Ono se to takhle na videu dělalo, ale jak vidím, tak to není úplně vyhýbka, protože tady ty dráty, co vedou doprava, tak vedou nějak divně. Tady teda dost daleko máme od toho ostrůvku ty dráty, ale jak vidíte, tak si to s tím jako jakž takž poradí. Myslím si, že kdyby to bylo ještě trošku dál, tak už je to průser, ale tady to ještě nějak tak vyšlo. No a dneska jsme jeli právě linku, nebo jedeme linku 27 a jakmile vyjde 18-metrová verze tady tohodle trolejbusu, tak já doufám, že tam potom bude předělat i právě označení, to znamená, že nebudeme mít vzadu napsaný Solaris Trolino, ale budeme tam moc dát nápis Škoda a udělám z toho potom Škodu 27TR z toho kloubáku. Aha, díky. A to samozřejmě potom použiju právě na tu linku 25, na kterou se teda mega těším, protože to jede už i po novém úseku tady té Gajdošové ulice, takže na to se fakt hodně těším. Jede to i vlastně tím novým úsekem velkého městského okruhu, teda jenom kousíček, ale jede, takže na to se fakt těším a jede to až na Mendlák, takže to bude úplně krásná linka. Krásná. Jen prostě musím počkat, až vyjde ten kloubový trolejbus, abych na to mohl udělat repaint. Tak, tady nám krásně vyšel semafor. Máme totiž nějak minutku zpoždění a teď nám vypadly z nějakého důvodu, jo, tam je výhybka, jasně. Dobrý, tak jediný, co stačí udělat, tak zase zmačknu tady to tlačítko vlevo. Jak vidíte, ono si to samo se to tam hezky nahodí. Tak a teď já, když odbrzdím, tak už trolejbus krásně jede. Takže není to nic těžkého, když prostě to takhle přestane jet a jste někde v nějaké rozumné vzdálenosti pod těma drátama, tak se to dá úplně bez problému nahodit. Zastávka Údolíček. Zastávka leží v tarifní zóně 100. Příští zastávka Blčnovská. Zastávka leží v tarifní zóně 101. Zastávka je na znamení. Tak, tady krásně stoupáme do kopce směrem na Vinohrady. Tady po pravé straně můžete vidět, tak je připravený už tunel nebo skelet toho tunelu, který povede pod Vinohradama. Tady máme právě tu novou část velkého městského okruhu, ten nadjezd, takže já doufám, že to v nějakých verzích třeba i dodělá pak směrem do těch Žabovřesk, protože tam já to úplně miluju samozřejmě. Tam jsem doma. Tak, tady zastavíme na zastávce. Zastávka Blčnovská. Jinak když tak mě to někdo vysvětlete v komentářích, já vím, že tahle linka, ta 27, jezdí ze staré osady právě až na Jírovu, ale my vlastně jedeme jenom na to Pálavské náměstí, tak moc právě nechápu. Příští zastávka Rušánecká. Zastávka je na znamení.
moc právě nechápu, proč taky nemůžeme jet na tu Jírovu, protože Jírova tady je samozřejmě udělaná, takže tohle trošku nechápu. Ale tak asi to nějaký důvod prostě má. Prostě tady ta 27 je zkrácená jenom na tu Jírovu. Pak tady máme tu 25, že jo, která jede z té Jírové právě až na ten Mendlák. Tak, tady je to třeba docela daleko od těch drátů. Ukážeme si, jak to ten trolejbus krásně zvládá. Tak, samozřejmě nenajet na ten obrubník. Zastávka Prušánecká. Tak, já jsem vám zase nezapl kameru, ježíš, to bude video. No, takže jak vidíte, tak máme tady krásně... na těch drátech ještě jsme připojení, prostě úplně v pohodě to zvládá i na takovou dálku, takže fakt nemusíte mít strach. Tak. Zavřeme dveře. No a pokud se nemýlím, tak nás už čeká pouze Pálavské náměstí. Příští zastávka Bzenecká. A tak Bzenecká, OK. Dobře, ještě Bzenecká, OK, OK. Ona i Ivo právě na tom svém Discordu, tak tam doporučoval nějakou mapku přímo pro ten trolejbus, myslím, že to byla mapka, tyjo, teď nevím, Vilnius nebo něco takového, jak se to jmenovalo, asi jo. A tam je právě docela dobře fungující trolejbusová linka, ale jak vidíte, tak se to dá hrát i v pohodě právě tady na mapě Brno-Líšeň a já si myslím, že bude víc mapek, který mají nějakým způsobem zpracovanou tu trolejbusovou linku a mají tam ty dráty pro trolejbusy, takže tam to bude fungovat taky. Právě mě docela baví, jak tady ten skript toho trolejbusu je takový univerzální a že se fakt tady ten trolejbus dá hezky projet i na takové starší mapce, která na to, na ten skript nebyla přímo vyvíjená. To mě jako hodně baví, no, musím říct. Jo, tady je to taky hodně daleko. Ty dráty od té zastávky. Tak, Bzenecká. Zastávka Bzenecká. Jo, ta je to fakt hodně daleko, ale jak vidíte, pořád to tam hezky došáhne, takže v pohodě. Doufám, že to je ta Bzenecká. Jo, je, dobrý. Tak, v pohodě. A teď už máme zastávku jenom za rohem. Příští zastávka Pálavské. Jo, a teď mě to vypadlo. OK. Tak tohle už možná teda bylo daleko, takže si ještě tady ukážeme. Zkusím teda nahodit, jestli se to chytne, ale podle mě ne. OK, tím pádem stačí, když tady krásně takhle přepnete na ty baterky tady tím tlačítkem. A jak vidíte, tak už jedeme na baterky. Já teda jenom, abych vám to ukázal, tak teďka už jsem teda pod těma drátama. Jo, dobrý. Tak tady tak zastavím na blikačky, vypnu baterky, takhle nahodím sběrače, ono to tam možná bude vidět, no, asi spíš ne, jo, nenahodím, ještě zkusím jednou, dobrý, už to funguje, super, tak můžeme vidět, že jsme připojení, takže v pohodě a teď už můžeme jet krásně dál, takže je to jednoduchý, no. Samozřejmě díky bohu tady ten trolejbus má právě ten bateriový pohon, takže toho můžeme využívat právě v takových situacích. Jo, fakt na těch výpkách to prostě vypadává. Tak, tady je konečná právě linky 27. Zastávka Pálavské náměstí. Vůz jízdu končí. Prosím, vystupte. Jsme dopravní podnik města Brna a jezdíme pro vás. Děkujeme, že využíváte naše služby. Tak, to bylo dlouhý hlášení. Takže já už můžu teda vypnout kamerku. Takhle vypnu ten pohon. Ne, takhle. Tak, ještě OK, zabrzdím. Nechám si otevřený přední dveře a můžeme jít na ukončení videa.
Tak jo, takže my jsme dorazili na konec videa. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud byste si teda chtěli tady tenhle trolejbus vyzkoušet, tak je samozřejmě potřeba si zaplatit na Patreonu právě od Iva, tak tady tenhle addon, nebo tady tu modifikaci, stojí to 6 euro za měsíc, můžete si zaplatit pouze jeden měsíc, pak si to teda pozor, musíte zrušit, jinak se vám to bude automaticky obnovovat, takže to členství si musíte zrušit a bude vám to členství platit po celý ten měsíc, který máte zaplacený. Můžete si stáhnout ten aktuální balíček těch autobusů, a respektive teď už trolejbusů a můžete si to vyzkoušet a takhle si to stáhnout a máte to na furt. Samozřejmě, když to členství, byla tam i otázka na mě, že když to členství se zruší, tak samozřejmě vám autobus nebo celý ten pack těch Solarisů zůstává a zůstává funkční, jo, takže to je potřeba vzít na vědomí a stojí to teda, jak jsem říkal, 6 euro. Ještě jednou moc děkuju všem členům za podporu tady tohohle kanálu, nesmírně si toho vážím, že mě takhle podporujete, kdyby se chtěl někdo přidat, tak dole pod videem je tlačítko na přidání se do našeho členského programu, jakoby. Tak jo, takže to by bylo ještě jednou z dnešního videa všechno. Repaint, autobus, mapku, všechno máte v popisku videa. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.